aby vašemu společnému rozhodnutí dal právní formu souhlasným a veřejným oboustranným projevem vaší vůle. Táži se vás, pane ženíku, zda si chcete vzít dobrovolně za manželku zde přítomnou nevěstu, což je Lucí Necmárkovou. Ano, děkuji. Rovněž vás, nevěstu, se táže, zda si chcete vzít dobrovolně za manžela zde přítomného ženíka, pana Josefa Martináka. Ano. Děkuji. Protože jste řádně splnili všechny podmínky, které ukládá český právní řád rozvod manželství, prohlašuji vaše manželství před zákonem za právoplatně uzavřené a prohlašuji veřejně, že manželé a jejich děti budou na příště užívat společné příjmení Martinák Martinák. If I knew it would be the last time, I would have broke my heart in two, trying to save a part of you. Don't wanna feel another touch, don't wanna start another fire, don't wanna know another kiss. That I'd find myself lying in your arms. And I wanna pretend that it's not true. Oh, baby, that you're gone. 'Cause my world keeps turning and turning and turning. Straight.
by měl ve škole lepší známky. I'll never love again. I'll never.